to vlastně projekt, který mě napadl, když jsem byl v Kodani na nějakém zasedání kanoistické federace a viděl jsem tam hrozně hezký místo na břehu toho kanálu jednoho, co tam prostě je. Půjčovali tam kajaky a lidé se tam prostě projížděli to město na těch kajacích, což mi přišlo hrozně krásně a napadlo mě to jako přinést vlastně do Prahy, do centru, jako blíž. Vytvořili jsme ponton, kde máme půjčovnu nejenom kajaků, ale paddleboardů a máme tam třeba možnosti jógy a beach volejbalu. Aby se tam člověk mohl občerstvit, tak je tam bar. Jsme úplně outdoorový, takže když prostě fouká a prší, tak to tam jako samozřejmě znát, ale o to je to krásnější.